Společnost Dragon Internet uspořádala odbornou konferenci na téma současnost i budoucnost internetu a rychlého mobilního připojení. Pod heslem Když je víc, prostě víc se její účastníci tentokrát sešli v prostorách rekonstruovaného zámku ve Svianech. Odborníci z oblasti IT techniky, ale i poskytovatelé internetového připojení a výrobci zařízení se do místa konání konference dopravili z Mladé Boleslavy netradičně. Díky zážitkové jízdě historickým autobusem Škoda 706 RTO. Je z roku 1962, je to postavený podle vzoru, který byl vyvinutý u firmy Sodomka v Vysokém Mýtě a je přesně postavený, jako byl první prototyp podle Luxe v té firmě. Znamená to, že sloužil teda nějakým dálkovým jízdám, zájezdům a výletům? Tohle to byl vyložený na dálkové jízdy pro lepší pohodlí. To mu odpovídají ty sedačky. Tenhle ten autobus vyvolává v lidech i po těch letech radost, úsměv a pořád funguje. A my právě chceme, aby naše produkty a řešení, které zákazníkům nabízíme, byly stejně tak radostní, stejně tak fungovaly i po dobu několika let. Když jsme přijeli na autobusové zastávky, kde jsme nabírali, bylo prostě vidět úsměv, cestou nám všichni mávali, fotili si nás. Byla to opravdu příjemná cesta, plná radosti a úsměvu. Účastníci konference se mohli seznámit také s provozem a historií pivovaru Sviany, který byl založen v 16. století. Pořadatelé konference tak záměrně postavili do kontrastu historickou tradici a její odkaz a nejmodernější technologie 21. století. Dnešní IT jde strašně rychle dopředu. Pořád se posouvají každý rok hranice technické možnosti a přecházejí novinky více často než dřív. Dřív byly mobilní telefony na trhu 5-8 let, dneska máte každý rok nový a nový typy. Toto tempo je opravdu neskutečně rychlý a my právě na takovýhle akcích, jako je dneska, pro naše partnery a zákazníky mluvíme o tom, jak by mohli tyto řešení využívat ve svých společnostech. Setkání odstartovala interaktivně pojatá přednáška na téma, jak budou všichni a všechno připojeno. Přítomní prostřednictvím svého chytrého zařízení určovali chod prezentace a soutěžili o zajímavé ceny. Poté následovala série přednášek týkající se aktuálních trendů v bezdrátových sítích, porovnání výhod Wi-Fi 6 oproti 5G nebo centrálnímu řízení moderní bezdrátové sítě. Dnešní konferenci jsme pozvali naše zákazníky. My se dneska staráme o 1000 firemních zákazníků, kterým dodáváme datové služby a IT služby od serverů, konektivity až po zálohovací systémy. No a letos jsme jim chtěli říct něco o nových technologiích síťových, protože všude mluví o 5G a Wi-Fi a tak dále. A ona ta pravda vždycky je trošku jinde. Takže jsme chtěli promluvit o nejnovějších technologiích Wi-Fi, jak z pohledu obchodního, tak z pohledu technického. My dlouhodobě zpracujeme společností Hewlett Packard Enterprise. Je to náš výrazný partner, se kterým rádi spolupracujeme, má opravdu chytrá řešení a právě pánové z divize Aruba jsou dnešními hosty a povídají o těch technických věcech. Technologie Wi-Fi letos slaví 20 let existence a její evoluce Wi-Fi 6 nabízí zcela nové možnosti bezdrátové komunikace. Díky téhle nové generaci se k tomu jednomu vysílači může připojit mnohonásobně víc lidí, protože ty rozdíly mezi těma Wi-Fi generace 1 až 5 bylo vždycky o stejný počet klientů na jeden vysílač a právě z generací 6 se to mění, že na jeden vysílač se může připojit mnohonásobně víc zařízení. Už nejde jenom o to množství dat, ale množství zařízení, které se připojí. Jak jsme na konferenci ukazovali, v dnešní době je připojena lednička, pračka, zalejvací systém, ale zároveň jsme předvedli i takové absurdní věci jako pelíšek na kočku, který hlídá, jestli kočka se v noci vrátila. Odbornou konferenci ve Svianech společnost Dragon Internet pořádala ve spolupráci s firmami Hewlett Packard Enterprise a Apple. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.